tejto debate sa budeme spolu s našimi hostiami a hostkou vlastne zaoberať našim pohľadom na prírodu, tým, ako ten pohľad potom formuje vlastne veda v tej našej spoločnosti a ako tento pohľad ovplyvňuje náš vzťah k mimoľudskému svetu, povedzme. Ja na úvod si dovolím iba pár takých vied vlastne na vysvetlenie toho, prečo takto položená téma. Ešte by som sa možno mal predstaviť, pardon, tak moje meno je Ľuboš Slovák, som doktorandom na katedre environmentálnych štúdií na Masarykovej univerzite. A čo viedlo vlastne k tejto debate, keď sa hovorí o riešení environmentálnych problémov, tak sa najčastejšie skloňujú technické riešenia a potom tiež niekedy akoby rovina politická, ekonomická. A my dneska zvolíme to trošku iný uhol pohľadu. Mnohé autorky a autory už dlho upozorňujú na to, alebo poukazujú na to, že ak budeme sa... Ak vlastne ako nespochybníme alebo nezačneme spochybňovať a klásť si otázky ohľadom nejakých základných predpokladov našej kultúry, tak vlastne každé to technické, ekonomické, politické riešenie tých problémov bude v nejakom zmysle polovičaté, alebo bude nedostatočné, nedokonalé, alebo v horšom prípade povedie ešte vlastne k horším dôsledkom. Takže preto sa nebudeme dneska rozprávať akoby o tej technickej rovine, ani o tej politickej. Budeme sa snažiť rozprávať o predpokladoch našeho pohľadu na svet, našeho vzťahovania sa k tomu svetu. No a v kontexte tej našej kultúry, vlastne ten obraz sveta, ktorému sa učíme, trebárs skrz školu, v školstve, tak tvorí predovšetkým veda, tak ako sa ustavila v tej našej kultúre v posledných storočiach. V prípade našeho obrazu prírody sú to potom hlavne prírodné vedy, pochopiteľne. A preto sa vlastne budeme v tejto debate zaoberať tým, aký je tento obraz, ktorý nám vytvára veda o prírode, o nás a o našom vzťahu k ostatným organizmom. Aké sú jeho silné stránky, slabé stránky, ako inak sa môžeme dívať na prírodu. Nejaký príklad sme videli v predchádzajúcom rozhovore s Monikou Galiano. A ako toto všetko teda môže mať vplyv na ten vzťah k mimoľudskému svetu. A aby sme sa mohli baviť o týchto témach, tak tu máme štyroch? Možno budeme mať aj štvrtého hostí na tejto debate. Jednak je tu Jan Roleček, ekolog a pedagog z Masarykovej univerzity, ktorý sa venuje histórii vegetácie v teda Rednej Európe, ale asi aj inde. Ďalej je tu Tomáš Daněk, interdisciplinárny výskumník a pedagog z Univerzity Palackého v Olomouci, ktorý sa venuje témam na rozhraní vedy a filozofie. Hana Nováková, režisérka a etnozooložka, ktorá sa vo svojej práci vlastne zaoberá vzťahom človeka a zvierat v rôznych kultúrach. A štvrtým hosťom, ktorého tu stále nevidím... tu je. Okay. Štvrtým hosťom je Andreas Weber, nemecký biológ a filozof, ktorý vo svojej práci prehodnocuje naše chápanie živého sveta a navrhuje nejaké iné spôsoby, ako pristupovať k tomu živému svetu, ako ho chápať. Organizačne táto debata začne moderovanou časťou, ktorá potrvá nejakých približne 50 minút. A potom necháme cca pol hodinu na vaše vhľady, vaše pripomienky, otázky. Tak, ja by som teda začal. Položím každému panelistovi jednu otázku. Jane, vy sa vo svojich výskumoch... Pardon za to, díky, super. A ja na vás vidím lepšie, tak to je paráda. Jane, vy sa vo svojich výskumoch zaoberáte rastlinami a ich spoločenstvami. Prichádzate s nimi často do styku, robíte hodne v teréne. A zároveň vlastne v tých výskumoch, akožto pri prírodovede používate vedecké koncepty, modely, teórie, cez ktoré túto empirickú skúsenosť uchopujete. Keď sa ako vedec pozriete na nejaké rastlinné spoločenstvo, venovali ste sa
poslednej dobe stredoeurópskym stepiam, takže povedzme nejakú step. Čo vidíte? Čo tam vidíte? Ako vlastne, aký je ten, ako rozumiete tomu rastlinnému spoločenstvu, akož to vedieť? Děkuju za tuhle otázku. Dneska je odpoledne všem na úvod. Já jsem slyšel, že součástí toho dnešního programu jsou i nějaké performance, tak já se to pokusím trochu pojmout tímhle způsobem. Takže jak já vidím přírodu, jak vidím vegetaci, ta rostlinná společenstva, která studujeme. Takže typicky, když nastane červen, vyrazíme do stepí, třeba do Transylvánie, do Rumunska. Jedeme tou přírodou na nějakou lokalitu, kterou máme předem vytipovanou. A teď uvidíme nějaký takový zajímavý kopeček, kde to vypadá, že je stepní vegetace, která by nás mohla zajímat. Zastavíme, pozbíráme nějaké terénní vybavení, které potřebujeme, nějakou tu GPSku, potom nějaký ten špagát a hřebíky na vymezení té plochy, na zapsání druhového složení vegetace a začneme se drápat na ten kopec. Přijdeme na to místo a rozlížíme se po té vegetaci, vidíme, jaké druhy tam rostou. No, člověče, tady to není úplně dobrý, tady to vypadá, že byla nějaká vinice a je to tady jakési ruderalizované, pojďme dál. Tak dojedeme na tu lokalitu, kterou máme vytipovanou a teď tam přicházíme, už máme nějaké informace, že to je ta vegetace, o kterou se zajímáme a už to vidíme. No to je nádhera, podívej se tady na to, tady to Echium rusicum a ta stipa capillata, to je přesně to, co hledáme. Tak pojďme se tady rozdělit, my zapíšeme snímek tady v tom suším a vy vyběžte na ten severní svah, tam to vypadalo, že je to produktivnější, tam uděláte ten vegetační zápis vy a pak se potkáme. Takže si tam klekneme, vymezíme plochu 4x4 metry a zapisujeme druhové složení, všechny druhy cévnatých rostlin, které tam rostou. Odhadneme jejich početnost, odebereme vzorek půdy, třeba na půdní chemismus, a změříme geografické souřadnice, pak se sejdeme s kolegy, vyhodnotíme to, jestli jsme už dostatečně podchytili tu proměnlivost vegetace na daném místě a buď ještě pokračujeme v práci, anebo jedeme dál. Večer se sejdeme u večeře, dáme si pivko, 2 deci a tak hodnotíme. Dneska to bylo zajímavé, jak se tam měnilo to druhové složení podél toho gradientu vlhkosti a teď na tom východním okraji lokality, jak tam bylo najednou víc živin. To už jsme něco podobného viděli na západní Ukrajině, že? Jo, takže možná by to teď chtělo ještě pár lokalit v tomhle regionu, aby jsme podchytili, zda je to obecnější pattern, nějaká pravidelnost, anebo jestli je to specifické pro tuhletu lokalitu. Takže jaké způsoby vztahování se k té vegetaci tady vidíte na té naší práci? Jednak takový ten bezprostřední lidský. Já jsem přírodovědec, mě příroda baví, zajímá, líbí se mi. Takže když se pohybuju v tom terénu, tak rozhodně se uplatňuje tenhle ten bezprostřední aspekt vztahování se. Ale zároveň o té přírodě nějakým způsobem uvažuju racionálně, nějaký hodnotím, mám tendenci klasifikovat, mám tendenci promýšlet vztahy mezi tím, co pozoruju a tím, co můžou být možné hybatele, možné faktory, které ovlivňují to druhové složení té vegetace. A tomu se teda potom věnuju, když pozbírám ta data, analyzuje, potom ji nějakým způsobem interpretuju a ve výsledku napíšu nějaký odborný článek o druhovém složení vegetace a o tom, co určuje to její druhové složení. Takže tolik asi na úvod k mému pohledu na přírodu, na vegetaci. Ďakujem, takže jsme tam vlastně počuli minimálně ty dvě roviny, taká ta jako bezprostředná a vlastně taká ta jako klasifikačná, racionálna, vlastně kedy se to jako dá do nějakých souvislostí. Tomáši, teraz trošku jako odbočíme kúsoček stranou. Ty si vo svojej dizertácii popisoval určitú jako paradigmatickú zmenu, ku ktorej došlo v ekológii. Niekedy
povedzme koncom minulého storočia. A písal si tam ako vlastne o práve ako o dôsledkoch akoby týchto rôznych pohľadov na to, čo chápeme organizmami a tak. Vedel by si nám nejako priblížiť túto ako zmenu, ku ktorej môže dochádzať v rámci nejakej vedeckej disciplíny alebo v rámci prírodovedy ako obecne? Skúsim. Upsal som to na 300 stránkach. První jenom drobná úprava. Já jsem to, ten posun, který jsem tam popisoval, byl posun, který proběhl u nás po revoluci. Já se tak jenom trošku dívám, vidím, že většina je spíš mladších ročníků, takže netušíte, co se dělo, takže musím jenom kratičký historický kontext. V té době, kdy nebyl přístup k informacím, což dneska je nepředstavitelné, vlastně jediné takové hlavní paradigma, jak už se řekl, čili způsob, jakým vykládáme přírodu, který byl mezi našimi přírodovědci povolený, byl ekosystémový přístup. Věřím, že slovo ekosystém jste slyšeli, je to prostě jakýsi pokus aplikovat pravidla kybernetiky, respektive systémového přístupu, což jsou dvojčata, na přírodu a pokus popsat je v režimu velmi jednoduše řečeno toku energie a koloběhu nějakých látek uvnitř podle nějakých vzorců. No, ten byl k dispozici a v tom historickém kontextu, ve kterém se ti lidi pohybovali na konci poslední éry, ho prostě použili k tomu, aby nějakým způsobem popisovali ekologické problémy, které u nás byly. Po revoluce se stalo to, že tihle lidi, kteří byli jediní v tom nějakým způsobem informovaní, koncipovali takové věci, jako je třeba náš zákon o ochraně přírody a krajiny, který je tím poměrně dost podstatně postižený. Jenže v té době jsem taky vrazili v těch zlatých 90. pro mě zlatých rozhodně. Jsem vrazili všechny ty poznatky, které se děly v té vědě za posledních 40 let. Takže to bylo sice. To byly naše malé šedesátky, ale tenhle ekosystémový pohled na přírodu to stálo to, že mnohé předpoklady a hodnoty, které byly do značné hodnoty, myslím tím ochrany přírody, které byly opřené o tu ekosystémovou teorii, se začaly dost podstatně kývat a škácet vlastně pod vlivem evolučního způsobu myšlení, což v překladu, když to ukážu na jednom jediném příkladu, už tady máme teda Honzu Rolečka, tak například do vegetace, takový ten klasický ochranářský, staroochranářský, jak někteří škaredě říkají, přístup k přírodě by byl, máme tady jakousi krajinu našeho domova, ve které jsou typické naše druhy, pro které jsou naše stanoviště přirozené a ty potom klasifikujeme podle toho, jestli jsou chráněné, ohrožené a tak. V momentě, kdy do tohohle vnesete evoluční přístup, jo, který, kdyby to někoho zajímal, tak geniální seriál Sádla a Pokorného Zelení cizinci a nové krajiny, který vyšel asi na 7 dílů ve smíru, tak 2, 8, 9. Ukázali něco úplně jiného a tím rozbourali předpoklady ty ochrany přírody, takže řekli, vůbec to není pravda, neexistuje nic jako, když to zase trošku předstřelím, druhy, které tady přirozeně patří. Vlastně celý vegetační dějiny Evropy jsou dějiny migrací. Prostě furt přicházejí nový druhy, ty úspěšnější, nazveme je agresivnější, obsadí nějaký pole, pak se ustaví nějaká rovnováha. Takže když se na to podíváme v delším časovém a prostorovém rámci, tak vlastně najednou vidíme jakousi tekutou mozaiku neustále se proměňující přírody. Což úplně jako nefituje s tou představou krajiny našeho domova, toho heimátu a tak, což byly jakési jedny z konstitutivních prvků ochrany přírody, řekněme v jejich začátcích, v polovině předminulého století. To, proč jsem se tím zabýval, byl prostě důvod, že spousta vnitřních motivů, které máme pro ochranu přírody a které my opíráme o aktuální vědecké poznatky, a tenkrát je lidi opírali právě o tu ekosystémovou teorii a z toho vedoucí různé souvislosti, najednou padly. Najednou jako vlastně nevadí, že tu nějaký druhy nejsou. To není tím, že zlej člověk to celý splenil, ale protože je tady nějaká populační dynamika. No, ekosystémová teorie není úplně dobrý přístup, protože je to systémová, tedy kybernetická metafora, takže je příliš strojová a vlastně nereflektuje dost dobře takový jako evoluční dynamický děje, které v té přírodě reálně jsou. Jo? A když se nám takhle změní paradigma, a ochranáři jsou de facto paradigmaticky závislí na tom, co se stane v biologii. Oni jsou dost často ti sami lidi, ale ne úplně zejména u bílých biologů, ale to by byla jiná písnička. Takže v momentě, kdy se změní takovýhle paradigma v ochraně přírody, změní se vám to samé, odrazí se nějak do toho, co budeme považovat za potřebné dělat. Když se vám změní paradigma v biologii, najednou se změní potřeby toho, co je třeba dělat v ochraně přírody. A to se může obrátit úplně na ruby. Jednou jsme tam nějaký druhý chtěli a držíme je tam, a pak najednou přijde na to, že už je tam nechcem.
protože, nebo ne, že tam nechceme, ale že tam nepotřebujeme podporovat. Příklad, porevoluční přístup by mohl být takzvaný bezzásahový management. Hurá, konečně přestaneme tu přírodu otravovat, teď tam může růst, co chce. A záhy přijdeme na tom, že to, co tam roste díky tomu, že do toho už 2000 let zasahujeme. No, a úplně se změní to, co jsme chtěli. První jsme to opotřili drátem, teď tam jedem buldozerem. Nepřeháním. Jo? A to jsem snažil nějak popsat. Ještě půl minutky. A bude, a to, co mě tam zajímalo, jako to, čeho jsem si na tom všiml, na tomto posunu bylo, no to je bájo, ale to znamená, že v momentě, kdy se vždycky projeví nějaký jako posun v té společnosti, jak ona chápe sama sebe, tak se to nějakým způsobem projeví i v tom, jakým způsobem chápe přírodu. To je trošku problém, nebo problém. Pak bychom se asi měli zabývat taky tím, jestli se to, jak je ta společnost postavená, neopisuje do těch našich poznatků o přírodě příliš, respektive jestli to, co vidíme, není mnohem víc, když použiju ty slova, které tady padly už v minulý diskuzi, antropomorfní v našem případě až technomorfní, víc než si myslíme. No, jako můj závěr je, že jo, a že to, co potřebujeme, je, nebo to, ta past, ve které se teďka momentálně nacházíme, je, že na jedné straně jsme technologická společnost a vůbec si nedovedu představit, že by se to při těchto populačních čestnostech jako změnilo. Na druhé straně to, co potřebujeme, je pohled na přírodu, který tady mohl třeba zaznít v tom minulém příspěvku, který tady bude reprezentovat David Abram. A v tomhle kleši my nějak jsme. Já jsem se snažil nabízet k disertaci možný cesty z toho ven, ale jak říkám, to je na 300 stránek a to tady nedám. Takže vlastně je, takže vlastně tvrdíš, že může být jako problematické jednak toto jako prenášanie nejakých ako nejakého našeho chápania akoby toho, alebo tých spoločenských nejakých pohľadov vlastne do chápania tej prírody a potom v druhom kroku vlastne používanie tohto na nejakú argumentáciu, akože čo by sme mali chrániť a prečo. Jednou vietou, dobře prozradím pointu, ten problém je v tom, že to samý, co vedlo k ničení tej prírody, teď používame k tomu, aby sme ji napravili. No to úplne nefunguje. Tak, Hanko, tu vlastne padlo, že teda ten náš pohľad je možno príliš ako nejaký ako technomorfný, povedzme, že si tam dosadzujeme tu na tie metafory, ktoré poznáme z toho našeho sveta. Ty si sa počas doktorátu vlastne venovala téme vnímania zvierat jednak v našej spoločnosti a druhá u nejakých ako kmeňov v Indii. A vedela by si nám popísať, pretože predpokladám, že nejaký kmeň žijúci nejakým ako subsistenčným spôsobom ako niekde v Indii, tak bude mať asi trochu iný ten náhľad na ten svet. Vedela by si nám popísať, s akým iným chápaním zvierat teda v tvojom prípade si sa stretla iným, než na aké sme my zvyknutí? Kľudne aj na nejakom konkrétnom príklade. Ďakujem. Já když jsem přijela k santálcům, těmi jsem se primárně měla zabývat v Indii, případně k nákským společenstvím, což jsou takové kmeny po celé Indii, nejenom v Bengalsku, anebo na východě Indie, které uctívají hady, tak jsem předpokládala, že to, co budu studovat, jsou jiné typy vazeb, než na jaké jsme my zvyklí v rámci lineovské klasifikace, kdy vlastně od první třídy nám celou přírodu představují v přírodovědě tím způsobem, jak to znáte, jako rod, druh, zařadit ta zvířata, rozpoznat ta zvířata. A mají nějaké své pevné škatulky a předpoklad etnozoologie je, že je mnohem intuitivnější a nemá lineovský systém, tím pádem vychází víc z těch vazeb, které ti lidé žijí, které vidí kolem sebe, takže třeba různá spojenectví vidí tak, že třeba spojují dost často hady s termity, protože hadi přece žijí v opuštěných termitištích a tak ty vazby vedou tudy. A já jsem předpokládala, že se budu zabývat tímhle, že vlastně prerekvizita byla naučit se dobře nebo zvládnout co nejlépe ten lineovský systém a to potom přijít ke společenství, které se k přírodě vztahuje jinak. A celé to skončilo fiaskem, velikým rozporem.
a vůbec pochybností nejenom o... ve finále to spochybnilo jednak vědu, ale potom i to moje ponětí o tom, co je to animismus. Když jsem tam přijela, tak vlastně nebylo možné udržet si jakousi vědeckou pozici. Nebylo možné si udržet pozici doktorského výzkumu, když jsem měla být normální, cítící, hodný člověk, že to tak řeknu. Protože já miluju zvířata, jsem fascinovaná zvířaty a tam jsem vlastně najednou přijela do země, která byla v environmentálním rozvratu. Je to lehce po roce 2000, asi 2000, třeba 3-4. Totální environmentální rozvrat. Národní parky přírodu vymezují do nějakých uzavřených enkláv, kam nemohou moc lidé, zároveň ta zvířata nemohou moc ven, což jim ničí ty populace. Vlastně jejich možnost se třeba množit a tak je limitovaná, protože nemohou, vlastně mají mnohem menší teritoria. Ale co pro mě bylo vlastně nejkrvavější, nejdrsnější jako pro člověka, bylo to, co se dělo s příslušníky mého vlastního druhu, kde já jsem vlastně tam přijela a vlastně jsem něčím fandila nosorožcům třeba. Ale potom byli ti ádivásiové, kteří byli skutečně chudí. A já jsem musela reflektovat svoji pozici, která byla velice privilegovaná. Přiletěla jsem si tam, mám nějaké koncepty, něco jsem si přečetla. A ti lidé vlastně třeba narušovali ty hranice těch národních parků, narušovali ty buffer zones, chodili si tam pro dříví, byli velice skorumpovaní pytláky, kteří za veliké peníze vykupují ta zvířata a ti animisté měli velkou znalost přírody, vždycky měli, je to podobně jako naši myslivci, z jejich řad se vlastně rekrutuje maximum pytláků, protože to jsou kromě biologů, zoologů, ale něčím víc, ti myslivci prostě chodí do toho terénu, oni vědí, kde zastřelit losa. Teďko točím losy, odbočím malinko, a točím s biologem, který je náš největší losolog v České republice, sleduje 50 let a on v Čechách v životě žádného losa neviděl, což přiznává. A točím s myslivcem, kterému se zjevují ti losy, on je potkává pořád a vlastně tu nadpřirozenou složku, to, že ten los za ním přichází, on uznal jako myslivec, nestřílí je vůbec, úplně změnil jako paradigma jejich rodiny. Ty z rodu myslivců už ve třetí generaci střílí zvířata. Ti losy se zjevují jeho dědečko, se ukazují, nezjevují, oni se ukazují jeho dědečkovi, jeho synovi a on potká losy, mimochodem teda pro zahraniční návštěvníky losy v Čechách skoro nežijí, je jich tady hrozně málo. A tihle lidé je vidí několikrát za rok, zatímco náš největší zoolog, náš největší odborník na velké savce losa u nás neviděl nikdy. A myslivcovi je to divný a přiznává, že prostě los si ho vybral. Ten zoolog sedí u toho myslivce, má z toho kopřivku, protože nemůže popsat tu situaci takhle. Ale ta situace se vlastně nejpřesněji popíše takhle. Takže zpátky k mým santálcům a zpátky k animistům v Indii. Já jsem pochopila, že se nemůžu pohybovat v akademii dál, protože mi to přišlo strašně falešné, protože tam vlastně já jsem čelila postkoloniální politice, tomu, v jakém stavu byly ty kmeny. Ty kmeny nemohly kočovat dál, to jim zakázala už britská vláda a ta postbritská, indická to nezrušila nikdy. Takže vlastně ti animisté do nějaké míry byli rozvrácení a nemohli to sami napravit. Je to podobná situace jako američtí původní obyvatelé, američtí indiáni, když jsou vymezení do těch rezervací, tak vlastně všechno se změnilo. Bizoni nejsou, oni jsou zavření v rezervacích a vlastně ty stopy, které bychom měli hledat, toho, že je všechno špatně, nebo stopy, které číst, je najednou to, proč pro bohatí lidé všichni pijou alkohol, proč jsou všichni na tom tak špatně. A to jsou otázky, které bychom si měli klást. Takže já jsem přijela někam a začala jsem si klást úplně jiné otázky. A ty otázky byly velice politické. A to mi přišlo, že se dá vyjadřovat líp a komplexněji dokumentárním filmem. Ale Ľuboš po mně chtěl ještě předtím pár kazuistik na téma, jaký je vztah ke zvířatům, který je jiný a který my si dokážeme obtížně představit. A tomu já se musím taky hrozně smát, protože
Já vám řeknu takový příklad mýho učitele, našeho učitele Karla Vachka, dokumentaristy, který mi vyprávěl, že když byl jejich starý pán, který letos v 80 letech zemřel, tak když byl jejich syn, když bylo jejich synovi 5 let, tak říkal, že přišli do lesa a ten les, všimla si toho jeho žena a Karel Vache, kteří byli vlastně velmi vnímaví, velmi citliví vůči skutečnosti jakékoliv, ať je to přírodní takzvaná nebo ta naše, že ten les se prostě choval jinak, že ten les strašně divně šuměl, že to bylo celý divný. No a ten Karlík si tam tak jako běhal a pak se ukázalo, že ten Karlík našel rulík a že ho snědl. A to ty rodiče zjistili velice brzo. A skončili celá rodina na celý odpoledne na pohotovosti. A Karel Vache, který není animista, jenom je citlivý člověk, otevřený světu, tak říkal svorně se svojí ženou, ten les nás varoval. Ten les nám to chtěl říct, že se stane průšvih. A oba dva jsme si o tom povídali, že se stalo něco divně. A já si myslím, že vlastně, když se ptáme po tom, co je představitelné a nepředstavitelné, tak stačí si vzpomenout na různé příklady. Já to strašně bych navázala na to, co říkala Monika. Já si myslím, že vlastně, když se zamyslíte vy každý z vás, tak máte nějakou příhodu se zvířaty nebo s přírodou, která je zvláštní, divná. A já, když mi někdo položí otázku, Hano, co je pro tebe nepředstavitelné ve vztahu ke zvířatům, tak pro mě je nepředstavitelný velkochov. To je pro mě tak nepředstavitelné, že se tomu třeba divím od 13 let a vlastně jsem kvůli tomu se stala ekologickou aktivistkou tehdy, protože to je opravdu nepředstavitelné. Ale když jde o mojí, to, co jsem jenom viděla, tak jsem prostě viděla, viděla jsem, ještě vám řeknu jeden příklad, nebo možno to necháme na neskôr. Já bych iba teda se to pokusil trošku zhrnout několik bodů, co mi tam přišli z toho, co si hovorila. Takže na začátku vlastně si změnila, že teda ty animisti v Indii, například, co je jako jiné v tom, jako vnímají ty tvory okolo seba, je, že například jich vnímají v úplně jiných vzťahoch. Že vlastně se jako na to dívají jinak, ta klasifikace je teda jiná, alebo prostě jinak jich jako pomenovávají, jinak vnímají ty vzťahy. A potom mi tam ještě přišlo vlastně ještě důležité to, co si změnila, že to není vlastně iba o tom pohľade, ale že ten pohľad, to naše chápanie, je vlastně strašně moc ještě potom formované tým kontextom, v ktorom sa nachádza. Což je práve to, ako kde sa tí indičtí animisti ako našli v nejakej pozícii, ako v ktorej, ako, alebo v nejakej situácii, v ktorej ako neboli vlastne nikdy predtým. A zrazu sa teraz chovajú ako viacej deštruktívne. Dobre, díky moc. A teraz prejdeme však k poslednému hosťovi. Andreasi, vy vo svojich dielach kritizujete dominantnú podobu západných prírodných vied. Mali sme tu vlastne dva nejaké akoby popisy toho, ako tie vedy pristupujú k živým bytostiam. A zároveň navrhujete ako iný pohľad na život a živé bytosti. Mohli by ste nám predstaviť základné body tej vašej kritiky a vlastne ako prečo si myslíte, že by sme mali premeniť naše chápanie toho živého sveta? Yeah, okay. So thanks so much so far for all the contributions, which set up a pretty interesting field actually for our discussion, because we have let's say various different maybe even contradictory Western scientific approaches, but with Hana's account we have also brought in the way animistic cultures relate to non-human beings. To make it a bit concise, let me start here. Let me start at the observation which everyone listening here could make, and did probably make in this little talk so far, that normally Westerners like us who are talking about those living beings who are not humans use the word nature. That's our to-go term. And we do it in natural sciences, and then we have a certain idea of nature as, like Thomas alluded to, as a technological or technoid reality, which
we can research with empirical means. But we also do it from a standpoint of philosophical thinking, and then we juxtapose nature and culture. And to my eyes, that's the basic grave Western error. And we should stop doing this right here, right now, and stop talking about nature when we are referring to non-human beings. Because what are we doing here? When we say nature, we evoke a concept. It might diverge, as I said, from different disciplines, from discipline to discipline. But we evoke a concept which is about making that which is not human a thing out there, an object that has its roots in the Western tradition. But everything which is not human is a thing in this idea. It's somehow, it's maybe a thing which is moving, or maybe it's a thing which is moving our hearts, but in the end, it's a thing. And the interesting point is that peoples like the animists Hana was talking about, they don't do this. So the separation into nature and culture is a Western cultural artifact. Animistic people, indigenous people, subsistence dwellers don't do this. And humanity hasn't done this for the biggest part of their existence, for 99% of their, even more, of their the history of humans. We haven't done this. And only Westerners do this. That's very, very interesting. The only Westerners have run the living earth into the crisis we are currently in. The insect die out, or the climate heating, or whatever you can add to this. So there's a basic problem with this stance. And the problem is that we, in calling every other living subject or living person a thing in nature, we colonize them, we dominate them, and we sever the links which exist between us in mutuality. And these links exist on an emotional level, on an experiential level. They exist, but they also exist, as you know, and as I'm sure my colleagues, my biologist colleagues here would absolutely agree to, these links exist on a physiological, performative level. So, for example, by breathing, we establish a link to the plants, and we breathe in what they feed us, and we breathe out our body, which feeds them. So that's a profound link. And it's a material link, and it's also something which happens to our experience of this world, which is basically an experience of a world which is profoundly shared. And so this habit to separate our world into nature and culture is actually destroying what is really there, because it's not separated, because it's something very much more intricate, intimate, complicated, delicate than just two somehow separated realms with strange physical connections. And this mysterious intricacy is actually life. That's life. Life as a process of mutual transformation, which yields standpoints of inner experience. And this life is something which is shared between all beings which are part of it. So there's no domain where one class of beings could say, we have more of this. And there's no legitimation why one class of beings could say, because we have more of this and this and this, we have the right to decide who is going to live and who is going to die. What is humanity currently doing, and even thinking that it's okay to do this. So that's, for a start, a sort of condensed part of my position. And
yeah, then let's have some discussion about this. Díky moc, Andreasi. Tak tu vlastne zaznelo niekoľko hneď ako kritických poznámok ohľadom rozdeľovania sveta na prírodu a kultúru. A možno ešte kľúčovejšie mi tam prišlo vlastne poukázanie na to, že sme zvyknutí chápať živé bytosti ako veci. Čo by ste na toto povedali? Máte taký pocit? No, pokud to mířilo teda na přírodovědce, tak já se teda musím ohradit. Já jsem se tu pokoušel už v tom svém úvodním vystoupení ilustrovat a pokud teda můžu mluvit za sebe, tak já rozhodně soucítím s přírodou. Takže když my doděláme ten snímek 4x4 a ten můj kolega, on se v tom tak vyválí, vleze tam po čtyřech, tak mě té vegetace vyloženě líto, jak to dopadlo. Pak jsou ještě takový kolegové, co sbírají ty rostliny do těch herbářů, tak bezcitně, tak já jsem v tomhle tom jako velmi uměřený, někteří kolegové zjevně ne. Takže si rozhodně myslím, že tam není nějaký jednoznačný rozpor v tomhle tom. A navíc si myslím, že když já jsem studuju ekologii vegetace, to znamená, že studuju vztahy. Vztahy mezi různými druhy rostlin a vztahy mezi těmi rostlinami a prostředím. Snažím se porozumět tomu, proč se daný druh vyskytuje na daném místě, proč se tam vyskytuje v tom společenstvu druhů, jaké jsou ty faktory, které ovlivňují výskyt toho druhu na tom místě. A věřím, že ukázání těchto vztahů v přírodě, porozumění těm vztahům, že taky vytváří prostor, pokud se to podaří sdělit široké veřejnosti, proto, aby jsme tu přírodu ocenili a na té úrovni emoční, aby jsme s ní soucítili. To je jedna moje poznámka. Druhá věc k tomu, co říkala Hanka, já taky vidím problém v tom, že jak se dnes ve školách vyučuje biologie a věřím, že kdyby to nebyl jenom ten přehled druhů, a už takové učebnice existují v dnešní době, kdyby to bylo pojaté víc ekologicky, v to, teď myslím ve smyslu ekologie jako nauky o vztazích, takže by to právě podpořilo to, o čem jsem tady mluvil a nakonec to může vést k tomu většímu soucítění s tou přírodou, že pochopíme lépe ty vztahy mezi těmi jednotlivostmi, mezi těmi druhy, mezi těmi entitami, které tu přírodu tvoří. Takže to je jedna jako z možných cest, jak vést, řekněme, nějakou ekologickou výchovu a věřím, že už se tímhle směrem posunujeme. A třetí věc, na kterou bych chtěl reagovat, co tady říkal Tomáš, teda, že se tak trochu zhroutil ten teoretický podklad té ochrany přírody v 90. letech. S tím souhlasím, s tou jeho analýzou, ale zároveň já se úplně nedomnívám, že ochrana přírody musí být postavená na nějakých vlastně vědeckých principech. Přece jenom ochrana přírody, ta je normativní, ta je o tom, co chceme, zatímco ta věda se snaží popsat to, co je v té přírodě. A nakonec, i když se tohle stalo a i když Sádlo s Pokorným napsali nějaké články, tak ta ochrana přírody pořád funguje a funguje na dvou hlavních principech, které nejsou tak všeobjímající jako ta ekosystémová ekologie, ale rozhodně jsou v dnešní ekologii a ochraně přírody uznávané. A sice je to ochrana biodiverzity, ochrana druhů, prostě proto, že ty druhy uznáváme, že mají nějakou hodnotu a proto nechceme, aby vyhynuli, tak jim věnujeme tu pozornost. A ten druhý princip je ochrana nějakých procesů. Ochrana přírodních procesů, to je to, že teda oplotíme třeba ten les a někoho tam nepustíme, ať si tam příroda dělá, co chce. A myslím, že tohle docela dobře může fungovat bez toho, že by to bylo teda uzavřené v nějakém teoretickém vědeckém rámci. Honzo, můžu na tebe zareagovat? Já si myslím, že třeba problém národních parků není primárně, že jsou uzavřené v nějakém teoretickém rámci, ale že jsou zcela fyzicky uzavřené. A že vlastně na národních parcích je úplně křiklavě vidět nějaký základní rozpor mezi tím, jak my sami sebe vnímáme
a jako kulturu a že my jsme ta kultura a jsme ti, kteří dělají ta pravidla o ten svět a děláme i ta pravidla, podle kterých třeba určité enklávy přírody chráníme před sebou samými a chráníme je fyzicky. Takže v Národním parku Šumava, což je náš největší národní park, a je tam nejpůvodnější vegetace, nejrozlehlejší, prostě spoustu nej, tak my je chráníme, jednak potřebuješ velkou škálu aktivistů, aby je chránili před politiky. Potom je chráníme před lidmi, před turisty, protože jsou tam zóny, kam lidé vůbec nesmí. A jednou Václav Bělohradský, český filozof, říkal, národní parky jsou úplně špatně. Vlastně jako příčetné je mít nemít rozdíl mezi tím, jestli se chovám slušně k přírodě za svým domem, nebo jestli se chovám slušně k přírodě v brownfieldu, protože tam zase můžou žít třeba nějací ptáčkové, kteří byli vyhnáni odinut. A nebo jestli, že vlastně zvrácené, chovat se slušně k přírodě jenom v národním parku, protože to něčím vlastně už ta základní dichotomie je tam nastavená, ale zároveň Václav Bělohradský smutně řekl, ale my ještě nejsme tak daleko, abychom si mohli dovolit zrušit ty ploty těch národních parků. A to si myslím, že je velký průšvih. Mongolsku, kam Česká republika reintrodukuje koně Převalského, kde byl vyhubený, tak nám říkal ředitel Národního parku Gobi B, který není animista, a to znova prostě já myslím, že je ten pojem strašně užitečný, ale že je to o tom, jak to máme nastavený každý z nás. Ředitel Národního parku Gobi B říkal na otázku, úplně mimo otázka, já jsem se ptala, jestli je v Ulanbátaru zoologická zahrada, protože bych čekala jako Evropanka, že v hlavním městě, každý hlavní město má přece zoologickou zahradu. A Gambátar na mě koukal a říká, počkat, jak zoologická zahrada? Ne, nemáme zoologickou zahradu. Mongolové, tak mongolské veliký, málo obydlený, takže je to specifická situace, ale říkal, my nepotřebujeme zoologickou zahradu. Mongolové mají rádi zvířata. My když chceme vidět zvířata, tak za nimi jdeme ven. A vlastně je to mnohem příčetnější způsob, jak vidět zvířata, protože tam najednou je to, že musíš jít daleko, vyvinout nějaký úsilí, musíš být sticha, musíš se snažit, musíš o těch zvířatech něco vědět. A to už jsme u té vědy. Musíš vědět, kde máš někoho hledat, aby si ho fakt našel, ale to se můžeš naučit tím, že v té přírodě seš tak jako myslivec. No, tak jenom tolik. A tak je to vždycky tady v těch debatách. Vlastně otevře se asi tak 50 témat, na které byste potřebovali 3 dny a máte na to 40 minut. Já to zkusím z úplně jiné strany. Bude se zdát, že to nesouvisí, ale doufám, že z toho vyplave, že to souvisí. Nečetl náhodou někdo Baconovu Novou Atlantis? Francis Bacon byl velmi významný barokní filozof, který obrátil způsob, jakým poznáváme svět. A udělal několik zásadních změn. První změnu, že zavedl něco, čemu říká operativní přírodní filozofie. Slovo experimentum vlastně do té doby, které znamená pozorování, znamenalo, že sedíte na zadku, koukáte se do světa a snažíte se z toho, co vidíte, něco pochopit. By the way, je to překlad řecké slova teoria. On změnil význam tohoto slova tak, že přes svoji operativní přírodní filozofii řekl, ale hele, my nemáme čas sedět a čumět a čekat na to, jestli z té přírody něco vypadne. Musíme proto něco udělat. Čili nadizajnujeme experiment, položíme výzkumnou otázku a k tomu, aby jsme se jako dostali k jejímu zjištění, on tam tenkrát v té knize používá explicitně metafory z útrpního práva. A teďka nechci jet ekologistickou agendu o tom, jak příroda strašně trpí. To nechci. To, co chci říct, na co chci ukázat, je to obrácení ty optiky z té pozorovací, o které tady mluvila ta Monika na minulé přednášce, a která se jako vytratila víc, než si myslím, k té proaktivní, to je tak jako freak slovo, všichni musíme furt jako... Ono je to v principu magie, ale to by byla úplně jako jiná přednáška. K té proaktivní, kdy vy musíte proto, abyste něco zjistili, něco udělat. On tam používá metafory typu prostě a použijeme na ně různé jedy a léky, aby lépe vyzradila to, co chce. A píše knihu, v té knize on vlastně zakládá předobraz anglický
vědecké společnosti, protože ta představa je taková, že je taková jako kasta kněží, kteří vyrazí z toho ostrova, který se jmenuje Nová Atlantis, někam na vědeckou expedici, kde je to, co potřebují zjistit. Tam prostě všecko, co potřebuje, jako vydrancuje, čili sežene data, pak se vrátí zpátky a tam má ty laboratoře do toho na ten ostrov a tam jsou jako ty laboratoře a tam prostě organizovaným způsobem vyšetřuje tu přírodu. No. Tady je to ještě poměrně drsný, mimochodem 100 let za to poté opravdu vznikla anglická královská společnost, ale to, co jsem chtěl, co jsem chtěl ukázat, nic osobního. Je to, že jo, Honza, když přijede a udělá si, vyhlídne si to, co chce, vyměří ten čtverec, tam to sečte, a tak ten princip je v tom pořád nějakým způsobem stejný. To je jedna rovina v tom. Jo? Zavedl se určitý způsob kanonizovaného způsobu experimentování s živou hmotou, který musí proběhnout podle určitého společensky uznávaného rámce a pak to bude pravda. To je jedna věc. Druhá věc, jedním střih, jiná písnička. To, co dovedlo naši společnost tak velkému úspěchu, je mimořádná schopnost jako efektivně byrokratizovat naše činnosti. A teď bych potřeboval fakt strašně moc času, ale prostě mi to věřte. Tahle byrokratizace prolezla všude, včetně vědy. Ten způsob, kdy my myslíme o těch organismech v niancích, vlastně kategorii, ať už jakéhokoliv druhu, se do té vědy strašně otiskla. Ono se to v tom trošku proměňuje, teď už jsme, protože jsme zavedli jakési jako dynamické a systémové prvky do společnosti, tak jako najednou nacházíme i v té přírodě, ale v principu je ten pohled furt úplně stejný. A ten třetí problém je v tom, jakým způsobem používáme jazyk. Představa, ta už padla jako dávno, že vlezeme do přírody, tam jsme schopni něco věcně, nestranně popsat, je naprosto lichá. Vždycky se sebou táhnete obrovský balík nějakého kulturního zázemí, ve kterém slova něco znamenají. Ty slova něco popisují typicky v té kultuře. A vy tyhle slova, které v té kultuře používáte pro popis kulturních jevů, následně používáte pro popis té přírody. To určuje v strašně velké míře, co uvidíte. Jo, Jan Zezavý, náš velmi významný evoluční biolog, jednou pěkně řekl, když jdete do přírody a nemáte v hlavě mapu toho, co tam máte vidět, tam nic nevidíte. To je přepal samozřejmě. Ale to, na co on ukazuje, že ten pohled je vždycky kulturně strašným způsobem podmíněný. Jo? A to je, a teď ta situace, ve které my jsme, která je podle mě jako strašně obtížná, že na jedné straně naši společnost dovedl tento způsob velmi jako proaktivní, ale vlastně ofenzivního nakládání se světem k tomu obrovskému úspěchu, ve kterém my jsme. Takže to je sebepotvrzující se mechanismus. Takže my máme jako pocit, že jo, hej, dívej se na to, my to děláme, ta odpověď je taková, jako čekáme. Úspěch je přece měřítko toho, jestli jsme to dělali nebo nedělali správně v nějaký míře. Takže je to sebepotvrzující mechanismus. Na druhé straně jsou tady ty ozvy typu toho, co říkal Andreas, toho, co říkala Monika, toho, co typuju, že bude říkat David potom. Ta společnost je hladová po tom, že ten popis přírody, kterou máme, něco podchytil, něco nám umožnil, především moc, ale pak něco strašně chybí a potom je tu ten hlad. Jo? Teďka to tady třeba reprezentuje Hana. Já bych se tě už možno? Jo, dobrý. Takže já jsem chtěl ukázat, že ono je to ještě jako o dva levly níž a z tohohle se vyprostit, to je zatraceně těžký. Právě, já bych se možná opýtal Andreasa vlastně teďka na právě reakci na toto. Jako, jak teda se jako z tohto všetkého vyprostit? On sice Tomáš používal, mohli bychom ho chytat za slova, že používal jako kulturné koncepty, aplikujeme na přírodu, ale o to tam možná až tak nejde. Ale ako si myslíte, Andreasi, že se můžeme teda jako, že můžeme jako pristupovať inak k tomu svetu. Nejak, ako vo vašich knižkách hovoríte o oživení, enlivenment, na miesto osvietenstva, ktoré tu Tomáš spomínal. Ako si vy predstavujete, že by sa to mohlo premeniť? Aj trebárs v tej vede vlastne. Sorry. There are many statements on the plate right now,
So it's a lot which has been said here, and I'm not sure if I got the translation so that I really got what the participants were saying. So I would say now we need to sit down and start to sort through the things that have been said, and I realized that you didn't take up my suggestion to drop using the word nature. Instead, you started to use it three times that often. I'm trying to do this, and it's really beneficial because then you need to say something else, and then you need to think, what do I actually mean? And normally what you use is you start to use something in the second person, so you're addressing another being directly, and that changes things really a lot. So let me just comment a little bit and then ask Jan. I think Jan a question actually. I'm curious about something. So let me say, Hana, I heard, at least, I mean, I got it in translation, so there's a kind of double possibility of mistake. So maybe the translation wasn't totally precise, and maybe I didn't get it right. But I think you said we need to protect species against politicians. That was what came out as a sentence. I love this. This is really lovely. So just to note it down here as an anecdote. And I mean, so you talked about this fences on national parks, and you see this follows again this idea that nature is something which is so alien from humans that we need to cut it off somehow, and then it's better for both of us. And then you walk there with your kids. I remember very well when my kids were young and we went to the national parks, and there were these fences and there were these tracks, and we could only stay on the tracks. And nature was something alien and fragile and somehow tempting to go there, but forbidden. And then there was this national park center with all the video screens. That was actually the true fun of it. So something has gone wrong here. And I think it absolutely follows this bad split, I'm sure all of you, so you're all closely working together. You're collaborating with non-human beings. So you're all full of appreciation and deep wonder for them. So we actually, although we might discuss about terminology for hours or ages of all our lives, we're kind of very close, I think. Before I ask, Tomáš, you quote Francis Bacon. That was also very interesting because he is one of the godfathers of this split I'm talking about, actually. So he's the one of the designers of saying, hey, you really need to treat this thing as an object, and then you need to put it on the table, and you need to dissect it, and then you look. And you measure it. This is what Goethe called putting nature on the torture bed of experimentation. And then and you said, and then you ask questions, like the experimenter asks questions, like a policeman is asking questions to a delinquent in at 3 a.m. In a dimly lit back room of the police office. And grilling, you grill them. And I mean, maybe, and this is when I come to Tomáš, or maybe I should answer the question Ľuboš asked. Actually, I'm not really doing this, but I mean, I think also you said our society is so successful, right? Did you say this, or did the translator say it? And I mean, this was irony, right? So it can't be other than irony. I mean, just look out of the window, and you know that's. You know, that's this kind of success of King Midas, the Greek King Midas. You know, he was so rich because everything he touched turned into gold, and then he died because he couldn't eat gold. So that's our success. Everything we touch turns into money in the pockets of the few. So that's another talk. So I think now I'm
I'm quickly getting to the to your question, Ľuboš. I think that we, in doing this separation, in doing this conceptualization, in putting living beings on the torture bed of experimentation and turning them into things which we can dissect or whatever, inquire in our way, in our one-way style, what we actually do is drain our own life from ourselves, because our life is totally enmeshed with the life of others, and our feelings of being alive are also enmeshed with the presence of the other. So if we're doing this, it's a sort of slow killing, and I think this has happened to our society. So you see, I disagree with you saying we've been so successful in killing life, yes, and turning it into cash value. And I mean, after 89, it became much quicker, in a sense, and other bad things stopped, but new bad things started in your place or on the European map. And so Ľuboš brought into this word of an enlivenment. It's actually enlivenment, which I coined in order to supply the idea of enlightenment, something more like enlightenment is, that's Francis Bacon. That's we need to use our intellect to get rid of old superstitions and become autonomous. And free in a way, and maybe immortal. And I say we need our feeling of being alive in order to truly understand ourselves as interconnected, as dependent, and as at the same time limited by these connections and enabled by these connections to understand what's going on. I mean, Tomáš, you said, then there's language, and language is so limiting because it's actually always laying this cultural grid over the world. So what we can only do is, this is perfectly right. So there's no way out. But on the other hand, there's never a way out if you're a living being, because you're always limited by your biological shape, by the ways your receptors work, by the wavelengths. Your eyes are able to transform into percepts or whatever. So you're living. To live means to change a part of the whole into a limited individuality, which is nonetheless able to perceive itself and the whole through this the meaning of a self. And so it's a limitation, but on the other hand, it's an access. It's always like this. So life is like, everything is a limitation, but at the same time, it's an access. This is something I really like, because that's actually poetry. It's limiting something, and through limiting it, you access something. And so it's bad, but on the other hand, it's powerful, and it's enlivening. And so I would say that it would be good to allow ourselves to cross these thresholds and to start a sort of reciprocal inquiry with the other beings. So not only putting them on the stretcher and then starting to drill and making a little nice protocol and an Excel sheet with the data, but also being there, sitting with them, and having them ask us something. And this is where I come to the question I wanted to ask Jan, who's you when I finished, you said, I disagree with you, I disagree with him. But then you didn't disagree with me, because you told so much about how you really feel close to the plant folk, the plant kin, the plant persons you're working with. So you, as an ecologist, you need to do some nasty things, but then you suffer them, and you were talking about the
the school, the education. I remember very well the education. I'm a biologist as well. As my, maybe nobody told you, I'm a marine biologist actually, and I'm a philosopher, but I'm also a biologist. So I did all these things, and I knew that we all started with this profound love for other beings. We all came there, innocent, loving, curious, and then the school changed this goal of our innocent admiration into things, and we had to do this. So we had to kill, we had to cut, and it was interesting, but it was also somehow numbing. It changed something, and so what I actually wanted to ask you is, you also said I love nature. I wanted to ask you, what do you exactly mean when you say I love nature? What do you feel? Mm-hmm. Like, let's do it a little bit first person. So what is the feeling? Mm-hmm. And what is your need? If you love someone, there's always a need connected. There's always a need connected. If I love, I love my daughter, there's the need to see her flourish and to see her happy. So I'd really like to do a little bit enlivenment today. Thank you. Okay. Díky. Ja by som ťa poprosil o odpoveď iba teba a potom už dáme priestor na otázky z publika. Tak jo, jak vědec miluje přírodu? To byla otázka. Tak například tak, že v létě se sebereme s celou rodinou a jedeme do Bílých Karpat kosit louky. Takže vezmeme kosu a sekáme do těch živých bytostí. Takový jsme krutí, jen proto, aby tam ty louky zůstaly. Takže i to je toho součást a chtěl bych jako upozornit, že to je něco velice podobného, co dělají ti experimentální biologové s těmi rostlinami. Jo? Takže bez toho kosení by tam ta louka nebyla, na to pozor. A taky bych chtěl říct, že možná jste dobře neposlouchali, jakým způsobem teda my, vegetační ekologové, děláme vědu. My tu přírodu nenapínáme na ten experimentální skřipec. My děláme vlastně observační a komparativní vědu. To znamená, my jdeme do přírody, tam se díváme na nějaká pattern, na nějaké vzorce pravidelné a pokoušíme se je vysvětlit. To je vlastně induktivní způsob dělání vědy. A to, co tady popsal Tomáš, tak to je vlastně takovéto klasické schéma moderní hypoteticko-deduktivní vědy, kdy vycházím od nějaké teorie, od nějaké vědy a pak si nadizajnuji nějaký experiment a v tom experimentu testuju, jestli předpověď vyplývající z té teorie je v souladu s tím mým pozorováním, anebo ne. A já, teda ta naše věda takováhle není, ta je induktivní. Tak. Super, díky moc za tu reakciu. Já bych teďka otvoril priestor pre vás, abyste položili vaše otázky alebo nějaké poznámky doplnili. Ja nevidím ruku. Áno, tam je ruka pred sloupem. Podáte tam mikrofon, prosím, niekto? Nie, kvôli prekladu je to potreba do mikrofonu. Ďakujem. Ja bych měl dotaz na paní Novákovou. Mně se strašně líbil ten příběh o tom, jak ty losy hledají ty toho myslivce. A vy jste měla nakročeno k tomu druhému příběhu. A ten já chci slyšet teďka. Bude to. Když já už jsem mezi tím zapomněla, který to byl, ono je jich strašně moc. Tak nic, a teda já bych se možná zeptal jakoby tady diváků. Vy jste i tam říkala takový to, že jste to určitě někdo zažili taky. Takovýhle jakoby zážitky z té přírody, které se nedají úplně jako vysvětlit. Tím, že by to byla náhoda. To vám řeknu snadno, můžu vám... Oni byli dva. Já bych chtěla dát příklad, který není od nás lidí a přitom je pro mě stejně funkční. Já jsem kdysi náhodou nebo nechtěně dostala pejska čivavu. To vůbec není něco, co bych si sama pořídila. Není to pro mě tak úplně... Oni jsou hrozně křehounký, není to tak úplně pes. No a... Oni konkistádoři si mysleli, že jsou to veverky s dlouhýma drápama, když tam přijeli.
protože to jsou, oni měli doprovázat lidi do zásvětí, je to úplně divná bytůstka. On je tak křehký, že ho vůbec nezajímali psy, on úplně odmítal to, že je pes. On to nechtěl, on s tím nesouhlasil. On, to byly ty ostatní psy, pro něj byly takový zlý zrůdy, který ho pronásledujou, jsou celkově moc. On byl takovej Standa Komárek, český biolog, tomu říká pes sen, říkal, který mi ho dal, říkal Biočkovi, že je to pes sen. A pes sen, my jsme žili na místě, kde žilo strašně moc strak a Biok a ty straky se hrozně zkamarádili. A Biok vůbec nechápal, že je pes a ty straky vůbec nebyly rasistický a chodili si s ním hrát a on úplně ignoroval ostatní psy a ty straky na něj nikdy nebyly zlí, oni mají třeba, nemají srostlou lebeční fontanelu, ty psy jsou křehký, ta straka by ho vlastně klidně mohla zabít. Se nikdy nestalo nic zlýho. Tenhle nepes a ty straky si hrozně moc hrály. A vlastně my jsme měli tím pádem animistickou perspektivu u nás na zahradě, protože tak jako santálci rozpoznávají ty dvojice v těch vazbách, kdy hadi se vztahují k termitům, protože se vyskytují rádi blízko a reagují na sebe a na to, co vytvářejí kolem sebe. Tak vlastně ten náš pes, pes nepes, si vytvořil úplně svůj jiný obraz světa. A ještě řeknu jednu příhodu s ním. My jsme si dali lysohlávky se Standou Komárkem. Úplně se nám... A měli jsme tohodle psa a stala se nám... Teď se proměnila ta perspektiva, ale protože jsme prostě velký tlustý lidi, tak než lysohlávky, teď je zrovna sezóna, jsme v Ji.hlavě, tady všude rostou ty lysohlávky na louka. Tak než ty lysohlávky najeli nám, tak protože samozřejmě ten pes byl totálně napojený na mě, protože byl křehký a v tomhle světě se bál, takže byl dost závislý na tom, že třeba přijde Standa Komárek a zmlátí nějakého velkého psa deštníkem, co ho chce zabít, tak na nás byl strašně napojený. A ještě než nám najeli ty lysohlávky, tak se najednou tenhle nepes začal chovat strašně divně. Byly otevřený dveře na zahradu a on přibíhal z té zahrady. Tahal si obrovský kusy mechu, běhal do kolečka v celé kuchyni, rozhazoval tam ten mech. On byl jinak strašně spořádaná decentní bytost, nikdy se tak nechoval. Ale on neměl lysohlávky, on jenom načítal z nás ty lysohlávky. A to stejný zná třeba člověk na půstu. Já jsem seděla s kamarádkou, já jsem byla na půstu a ona pila víno. Než jsme skončili naše povídání, tak já jsem byla úplně ožralá, i když jsem prostě neměla nic. A vlastně si myslím, že ty vazby jsou strašně nepřehlídnutelné, ty vazby s náma a s ostatním světem a že je vlastně všichni známe, že nemusíme hledat. Tady v minulé diskuzi zazněla otázka z publika na Moniku. Co máme dělat? A Monika, já jsem byla tak šťastná, že Monika říká, všichni to víme. Teď my všichni vlastně tohle víme. A ty historky jsou právě tyhle divný, veselý historky, které zdánlivě vůbec nejsou žádný ezoterický přeformátování našeho vztahu k přírodě, protože ta příroda jsme my. Ty vazby znáte z telepatie. Když máte někoho rádi, tak prostě moje ségra říká, když přestanou fungovat telefony, ještě, že funguje stará dobrá telepatie. Protože všichni víme, že to funguje, takže vlastně něčím stačí se trošku zastavit, usebrat, ale vlastně ten problém je, že než to, jako naštěstí se to teď mění hrozně rychle, celkově, všichni si toho začínáme být vědomí, že jsme v průšvihu, ale přijde mi, že vlastně my všichni už to tak nějak začínáme vědět, jenom ta pravidla, která máme vlastně ten systém, je něčím pořád hrozně špatně nastavený. To jsou ty špatné školy něčím. Ty školy jsou třeba něčím veliký kořen průšvihu, ale ty začínají kolabovat. A ta pandemie nám hrozně pomohla, že se to jako promění taky rychle. Jsem hrozně taky optimistická, že už to bere dobrý konec. No, tak. Nebo teda špatný drogy, pokud dobře chápu. No, super, díky. Bol tu další dotaz? Jsi se hlásil? Ne? Tam. Aha, teraz jsem ztracený v tom. Jo, tak tam paní. Já do toho vstoupím trošku kacířsky, ale chci se zeptat, protože to, co padlo tady o těch myslivcích, jo, tak já nemohu se vyjadřovat k animistům, protože jich tolik neznám. Myslivců znám víc. Pracuji jako zoolog a v muzeu, takže s nimi i přicházím do styku a spolupracuji s nimi. A
tak jsem se chtěla zeptat, jestli nemáte pocit, že takovej ten obdiv k tomu, jak oni prostě jsou v tom souladu s tou přírodou, jestli to není trošku taková projekce evropského intelektuála, protože já jsem teda u těch myslivců opravdu slyšela spoustu nesmyslů. A stejně jako jsem slyšela od včelařů třeba spoustu nesmyslů o tom, že včelí královna nemá žihadlo. Od myslivců prostě, jak se dá podle mravenců poznat, jaká bude zima. A to bych mohla jako povídat další a další příklady. A další věc je, že třeba zrovna teda ti myslivci, tak jak se chovají k té přírodě, tak podle mě to teda není zdaleka ideální. Ať už si vezmeme vztah k velkým šelmám, ať už si vezmeme vztah k trofejím, chovu zvěře, který občas prostě připomíná spíš zemědělství, než jako nějaký opatrování. Jo, takže jenom jsem chtěla spíš jako říct takovou poznámku, že asi by se nemělo propadat jako nekritickému obdivu k lidem, kteří takhle empiricky získávají ty zkušenosti z přírody, protože i oni mají svoje limity. Jo, věda má samozřejmě svoje limity, věda si je uvědomuje a mluví o nich. Zatímco prostě tady tihleti empirici občas si myslím, že o těch limitech zase tak třeba ani nemluví. Tak to spíš byla jenom taková poznámka, že pořád tam v tom právě cítím takovou tu takový ten romantický pohled, jako jak je to někde dobrý a my jak jsme oproti ním prostě... Už to trošku vez na pravou míru, jasně, to jasně. Se hrozně omlouvám. To jsem tak vůbec nemyslela. To bylo v souvislosti s tím, že vlastně animistický společenstva, kmenový společenstva, jak jsou dneska rozvrácený různýma politickýma doktrínama, tak se třeba často se z animistů, z kmenů rekrutují pytláci, protože jsou prostě nejubožejší z ubohých. A vlastně ty myslivci, já je vnímám strašlivě kriticky, brutálně. Naše myslivecká lobby, to je hořící peklo. Máme špatný myslivecký zákon, hořící peklo. Prorůstá to vysoký patra politiky, hořící peklo. Zasahuje to patra České televize, takže když o tom chcete natočit kritický pořad, což se mi stalo, tak jste scenzurovaný, protože to prorůstá všude. Je to jak zednáři třeba. A tak já je neobdivuju. Já je vůbec neobdivuju, já je strašně kritizuju, ale vlastně to, co jsem řekla v tom pořadu, bylo, že všichni víme, že většina pytláků se rekrutuje z řad myslivců, protože jsou to ty jediný lidi, kteří mají praktickou znalost. A já jsem to srovnala s tím zoologem tak, že já samozřejmě jsem totálně, když už na něčí straně, tak na straně zoologů víc, protože prostě ne, je to celý komplikovaný téma, asi bych do toho nezabředala, protože zase ono to všechno souvisí zase potom třeba s velkochovama, se zemědělstvím, jak získáváme to maso a tak dále. Ale já vůbec nejsem žádné jako příznivce myslivců, ale oni mají tu praktickou znalost a pro mě je něčím veliký vtipný paradox, že člověk, kterýho si hrozně vážím, ten náš jako losolog, tak on si z toho sám dělá srandu, že prostě nikdy to zvíře nepotká. A myslivec, on byl normální myslivec, ale už mu bylo potom divný, že přichází za ním a za jeho rodinou, že se jim objevují ty losy a jsou jediný v České republice, komu se to tak děje. A je ochoten jako trošku... jako jiný člověk, ne třeba univerzitně vzdělaný a tak, tak je vlastně ochoten přistoupit na to, že je zatím nějaký mystérium. Zatímco ten biolog je prostě tak strašně poctivý, že si vlastně potom třeba nemůže připustit ani to mystérium, ale s těma myslicema jsem to myslela, jako ta kritika se tam asi jsem to neřekla dost jasně, tam žádná romantizace z mý strany není, tam je šok, protože oni mají ty rysy v tom mrazáku a ty vlky v tom mrazáku a je to strašlivý. Děkuju. Další dotaz, ale poznámka. Tam vzadu. Vzadu. Jo, děkuju moc. Já mám taky takovou spíš poznámku anebo otázku na pana moderátora. Mě vlastně hodně zaujalo, jak několik řečníků říkalo, že teda se přírodě můžou vztahovat buď teda skrze svoji profesi nějaký přírodní vědy, anebo jako lidi, pokud jim ten rámec vědy nevyhovuje a že teda potom od té vědy odstupovali třeba do tvorby dokumentu, anebo že teda něco vnímají jako lidi, co mají rádi přírodu, prostě jako lidsky a ne vědecky. A mě vlastně k tomu napadá, jestli to spíš nejsou potom věci, které se s nás řeší jako nebo s nás nazírají nějakou společenskou vědou, než jako přírodní. Protože vlastně
Když se zabýváme tím, jak jinak se vztahovat k přírodě, tak to zhledit jako skrze vědu, tak to nikdy nemůžeme pochopit jako skrze přírodní vědy, ale spíš jako skrze společenské vědy, protože jako věda jakožto instituce je teda jako společenská věc. A jestli vlastně tohle není nějaká inherentní slepá skvrna, jako, která vlastně takhle nejde úplně obejít. Doufám, že je to srozumitelné. Díky moc za tú poznámku. Ja sa teda k tomu vyjadrovať nebudem, to mi úplne neprísluší, ale ak sa chce niekto z našich hostí, tak Jan na to tlieskal. Jo, ja skúsim krátce zareagovať. Mne sa teda moc líbila tahle tá poznámka a myslím si, vlastne ta dnešní diskuze nebyla úplně tímhletím směrem teda zaměřená, co vlastně se s tím dá dělat, jak tu vědu vlastně možná lépe komunikovat navenek tak, aby vlastně široká veřejnost měla, vlastně uměla lépe pracovat s těmi výstupy z té vědy. Takže nevím, my jsme třeba teď s režisérem Mariánem Polákem, Planeta Česko, tak jsme dali dohromady takovou sérii dokumentárních filmů, ve kterých je zachycena naše práce a nejen teda to, právě ty výsledky té práce, nějaké zobecnění jejich závěrů, ale i to, jak přímo v terénu vlastně tu práci děláme. A tam si člověk může udělat vlastně představu i o tom, jak člověk právě v tom bezprostředním kontaktu s přírodou, ten přírodovědec, jak v tom bezprostředním kontaktu s přírodou vlastně uvažuje, funguje. A myslím si, že je jako užitečné, aby tohleto lidi viděli, a aby to vzali v úvahu, když nějakým způsobem se k ním dostává z médií nějaká bombastická zpráva o tom, co nového vědci vybádali, protože častokrát je to no, jaksi dost zkreslené právě absencí toho kontextu. Já to zkusím taky jenom krátce. To, čeho jste se dotkla, to je prostě bolest, která se s náma vleče ne od osvícenství, prostě to je to nešťastné aristotelecké dělení věd, který způsobí to, že vůbec máme nějaké rozdělení věd na společenskovědní a jo, protože jsme oddělili jsme už to, že vůbec vznikne na slovo hodnota, jakoby poznání od hodnot. Najednou jsou tady dvě věci. Ten svět už jako není jeden celek, tak jako fakt je možný v některých, já nevím, jestli animistické, v některých kulturách tohle vidět můžete. My už to máme vlastně rozklebené na takové to, že na jedné straně jsou ty zlí věci, kteří to dělají strašně jako pragmaticky, empiricky, a proti ním je ta jako romantická protiváha, která se snaží vrátit ještě ten prožitek na úrovni jakéhosi, nevím, jo, individuálního prožitku. To je jako ten neštěstí, které velmi dobře popsal už Jan Patočka ve své knize Přirozený svět jako filozofický problém, kde vlastně ukazuje to, že jsme se vlastně dostali nějakým způsobem do toho, do takové jako zvláštní rozeklanosti mezi na jedné straně tím světem, který nám dávají smysly, a na druhém straně tím světem, který nám vyrábí ta věda. On explicitně mluví o tom, že věda není jakoby prodloužením není prodloužením poznatků, který můžeme učinit našimi přirozenými smysly, ale jejich radikální rekonstrukci. Jo? Věda je doznačně jako vykonstruovaná věc a teďka já vím, že je to problematické a chtěl by to dlouho vykládat, ale ten problém je prostě v tom, že my máme oddělenou tu představu, ten poznatek jako takový od toho žitýho světa. Jo? A proto nám potom vznikne něco takového, jako na jedné straně ty přírodní vědy, které poznávají, jako jak to je, a ty společenskovědní, které jsou furt ještě dlouho budou vnímány jako ta vata kolem toho, v případě, že nepřistupují na metody těch přírodních věd. Jo? A to je ale něco, co je zase jako inherentně obsaženo v tom kulturním vzorci. A jak potřeba ještě někdy reagovat na to, co říkal Andreas, ale třeba někdy se dostanu na pivo. Jsem to musel jinak, i s tím jazykem, i s tím. Jo, ale čili ta otázka je výborná, ale reaguje nebo je přesně produktem tady ty rozeklanosti, ve kterými jsme. Což vlastně souvisí s tím, co hovoril Andreas o tom vůbec, jako, že to rozdělujeme na tu kulturu a přírodu, že jo? A tím pádem, že máme potom ty sociálně humanitní vědy, že jo? To zase primárně Rusův. No. Jo? Ano. Ještě nějaké poznámky? Yeah. Andreas, sorry. Can I take my turn, little turn? Ano, prosím. Yeah, so um,
So this, Tomáš, this idea of separation of knowledge from value, that's actually Bacon. That's one of his big achievements. And now we have the hassle with that. And as several of you again and again mentioned, obviously in communicating, in relating, we are always mixing this. We are always mixing knowledge and value. That's why we say, oh, you know, culture is somehow casting this strange web on things, so it's not the things like they really are. It's they're somehow transformed by the way of the culture. So this is actually, if life comes into action, then it mixes knowledge and value. You could even say that actually the act, the performance of being alive, of self-constructing yourself in every moment, is a mixture of knowledge and value, because there's a value. The value is to keep on going. And knowledge is related to how to do this. So that's something I'm advocating for a long time, is that in order to understand life, we need to understand that what life is doing is completely compounding knowledge and value. And if we start to separate these, then again, as I said, life hops overboard and it's not longer there, and death comes in. And somebody in the public said, talked about the romantic perception versus science being aware of its own limits. In this global crisis we're in, I think it's the awareness of the own limits of this scientific civilization. I'm not sure about this. But as the word romantic has been used several times, that's why it's so difficult to introduce or to advocate a thinking or a feeling or an action like I'm doing, or like I feel Hana is always also doing, and I'm sure Monica Galliano has also been doing, is because in European cultural history, this is romantic, and romantic is something which is over, and it's also something which is wrong. It's perceived as something which is somehow sweetening harsh reality with personal feelings. So if you say to somebody, this is romantic, you have already killed him, you have destroyed him. So if you're in a scientific discussion, if you can find this little hook, you can sink your adversary. So you're a romantic. But the whole discussion started a lot about animistic cultures. Hana was talking about animistic culture. So we didn't start from romantic philosophy or from romantic literature or poetry, but we started from these animistic cultures. And we see that these animistic cultures actually they are doing all this all the time. So they are actually treating other beings and even elements of landscape, quote unquote, as partners in communication. So they all have a soul. They're all social. They're all social beings. They're all persons. And then they're also spirits, which don't have bodies but are souls somehow. And I would say that we should be very careful in using romantic or romanticism as this sort of negative judgment. If we look at what the historical romantics in Europe actually were after, then it was the animistic sources of European thought. That's why they went back to the Greeks. That's why the German poet and philosopher Hölderlin was talking about finding a new myth. So they had an idea of coming back to the primordial communication of humans and non-humans, which I would say is realistic. It's realistic because it's what life is actually doing, even if we don't think about it. So it's already being done through our simple presence in flesh and blood, in breath and food consumption. So that's part of my work, is advocating for
getting romantic thinking back from this junkyard of useless concepts into something back in the middle of our ideas and reevaluating stuff and seeing the connections and seeing how animistic it is. Okay. Díky moc, Andreasi. On tu bol ešte jeden dotaz. Viac dotazov, ale už sa nám dosť ako kráti čas. Tak ja by som to urobil tak, že ak ešte máte dotazy, tak ich prosím skúste sformulovať stručne teraz ako jedna, dve vety. Zozbierame ich všetky a potom poprosím panelistov, aby sa každý vyjadril zase veľmi krátko a nejak sa pokúsili zodpovedať tie vaše otázky. Takže jednu ruku som videl tu, pán v bielom tričku vedľa kamery. Ona je to spíš poznámka, ale asi si vyžádá reakci k té debatě o těch národních parcích. Já jsem jako nabyl pocitu, že se bojíte nějaký jako alibismu, že když si vytvoříme národní parky, tak si řekneme, tak chráníme tu přírodu a jinde ji chránit nemusíme, ale ono to přece takhle v praxi nefunguje. Docela mě teda překvapuje, že se proti něm vymezuje i Václav Bělohradský, který, myslím, docela mluví o té imaginaci. A já chápu jako jednu z funkcí těch národních parků právě tu imaginaci, abychom si jako představili, jak by ta příroda, omlouvám se, používám ji v tom tradičním slova smyslu jako nějaký opozit, i když chápu tu problematiku, jak by ta příroda vypadala, kdybychom ji opravdu chránili. A myslím si, že lidi, co jako jezdí do národních parků a zasazují se o ně, nejsou ti, kteří by potom o to víc přeci destruovali tu přírodu. Jo, že naopak, když máme jeden den bez aut v roce, tak to taky má sloužit k tomu, abychom si představili, jak by to naše město třeba vypadalo, kdyby v něm bylo, nechci říct žádný aut, ale míň aut, a aby to vedlo k nějaký proměně toho města. A není to přeci tak, že si řekne, máme jeden den bez aut, a proto o to víc budeme jezdit během těch 364 dnů. A myslím si, že to je jako důležitý nástroj prostě imaginace, a že naopak to je jakoby vlastně první krok k tomu, abychom tu přírodu pak chránili i jinde. Tak to jenom tolik k tomu. Díky. Díky moc. Ještě tam byla jedna ruka, kousek za vami. No, já jsem směřovala vlastně podobně dotaz k národním parku a směřovala jsem teda otázku na Andrease, protože jsem žila rok tady ve Skotsku a vy jste se vyjadřoval kriticky k těm národním parkům a právě ve Skotsku mě přišlo jakoby fascinující, že tam ta ochrana přírody probíhala trošku jinak než v Čechách, kde my máme všude ty turistické cesty a nahoře na každý hoře je hospoda a kam jdem. Možno trošku pomalší kvůli překladu, iba vás poprosím. Jo, pardon. A tak mě zajímalo, jestli ve Skotsku teda ten model ochrany přírody, kdy máte ta centra, kde máte v přírodu natočenou na obrazovkách, kam jezdí ti návštěvníci auty a zůstanou teda většinou v těch návštěvnických centrech, podívají se na obrázky a pak jedou teda zpátky do města. Jestli v podstatě, a vlastně potom, když vy chcete jít do té přírody, tak ač tam nejsou stezky, tak v podstatě můžete jít kamkoliv, ale tam kamkoliv se vydají už jenom ti, kteří tu přírodu skutečně znají a ty přírodní procesy dokáží respektovat a nějakým způsobem tu přírodu asi tak nedevastují jako ta koncentrovaná turistika v České republice. Takže jak se na tohle díváte, na porovnání těch ochranářských systémů, případně jak to dělat teda jinak a účinněji? Super, díky. Já jsem si jistý, či stihneme odpovědět jako plně, ale ještě tam byla jedna ruka za kamerou, ano. Díky. Chtěl bych se zeptat, třeba takové kosení luk, kácení těch dřevin na těch loukách a podobně, jestli to zase není jenom projektování nějaké sebe sama do údržby nějakého toho kousku té přírody, která vlastně si tam chce nechat vyrůstit smrky postupně nebo chce zarůst. A jestli radši nenechat vlastně dělat si teda, co chce, místo toho, aby člověk vlastně se nějak marně snažil v podstatě ji určitým způsobem přemoct, protože stejně až on dokosí, tak vlastně někomu dalšímu už se chtít kosit nebude a ta louka stejně zaroste. Takže jestli to není takové lpění na minulosti a nenechání vlastně jako prostoru tomu jít dál. Díky. Je to všetko? Nezabudol som na niekoho, kto zdvíhal ruku. Dobre. Tak díky moc. Ja by som teda poprosil, čože už mám pocit, že asi preťahujeme. Tak každý trebárs dve vety, ak by mohol. A možno vlastne Andreas môže začať, pretože tá jedna otázka bola konkrétne na neho a potom to môžeme uzavrieť takto. Yeah, okay. I'll be quick. Read the fantastic book by the writer Nan Shepherd,
the living mountain. That's about Scotland and nature, quote, air quote, quote, unquote. They have this way of this right of way, and you can walk everywhere. But all in all, it's I'd say the Western thinking is the same everywhere. They have lost all these big animals which are still there here in Europe. That's also a difference. They're not on the British Isles. I'm totally pro national parks. I'd only be for a sort of interaction with that, with it, which is basically ourselves. That's the first. Now I've forgotten the second question. I pass on to you anyway. We're late, so take up from me at this point. Já taky velice krátce souhlasím s těmi připomínkami k těm národním parkům. A další věc, co bych dodal, prostě nás je příliš mnoho. To je další problém s tou ochranou přírody, takže ta územní ochrana má i proto své opodstatnění a omezení vstupu lidí. A k tomu souhlasím to kosení těch luk, že teda tam promítáme nějakou svou představu, ale není to představa nutně nějakého špatného moderního člověka o tom, jak vypadala ta krajina za jeho babičky a dědečka, ale naše výzkumy právě v Karpatech ukazují, že vlastně ty louky na některých místech se udržely od konce doby ledové víc než 10 000 let a pravděpodobně se na jejich udržování podíleli požáry, velcí bíložravci a pravěcí lidé, jichž my jsme nějakými následovníky, takže to opodstatnění jaksi mnohem hlubší minimálně v té časové dimenzi. Já mám v tomto smyslu jenom velice krátký dodatek k tomu, co říká Honza, a trošku ilustrace k tomu, co jsem říkal, co jsem snažil celou dobu nějak jako prodat. Proto my jsme si vymysleli, že žijeme v tom antropocénu, protože můžeme přestat tu louku kosit, ale tím pádem se ztratí to, co dělá Karpaty Karpatama tu dobu, kterou říkal Honza. Jo? My tady jsme prostě už fakt dlouho. A ta míra provázaná, ta míra, jakou ovlivňujeme to okolní prostředí, už se, to je ten vynález, to, co prostě to, o čem se v tom antropocenu mluví, primárně je, že jako není žádná příroda a člověk, jako ta zlá lidská kultura, která je jako nějaký alien, který jako přišel a teďka se snaží uchvátit co nejvíc pro sebe, a je to většině jako souboj mezi přírodou a člověkem. Prostě ta provázanost je taková, že my si vůbec nedovedeme představit, nebo nemá smysl myslet o tom, jak bude ta příroda bez člověka, jo? Jak by to vypadalo. Ten problém je v tom, taky co říkal Honza, že nás prostě moc, ale jako moc. Jo? A tím pádem se dostáváme do těch paradoxních situací, kterou jsem se pokoušel nastínit, že na jedné straně já bych strašně chtěl, aby to bylo tak, jak říká Andreas, nebo to, jak tady říká, jak říká Hana, ale při téhle populační četnosti je to těžko představitelné žít v takovémhle světě. Jak tohle vyřešit, to nevím. A to mě to jako trápí. Nechci skončit optimisticky, pesimisticky, ale vždycky se nějaká cesta najde, protože strašně inovativní druh, ale bude to asi trochu bolet, si myslím. Já bych chtěla říct k té imaginaci a národním parkům. Když se zakládaly národní parky všude po světě, tak lidská populace byla mnohem menší. A vlastně mi připadá, že je to trošku rozbuška, provokace, říct, zmiňovat imaginaci v souvislosti s národními parky, protože vlastně já si myslím, že nikdo z nás tady, co se bavíme, tak vzhledem k tomu, že máme rádi přírodu, tak by nebyl vlastně proti národním parkům, ale Václav Bělohradský říká, my teď nemůžeme zrušit národní parky, protože společnost ještě není připravená na to, aby chránila přírodu všude, nebo aby chránila, Andreasi, aby chránila mimolidskou přírodu víc než, aby chránila víc než lidský svět.
aby ho chránila všude a nejen v těch národních parcích, ale vlastně my jsme tehdy, kdy lidská populace byla mnohem menší, přišli s tímhle ideotypem národních parků a já si myslím, že je čas na to najít úplně jiný typ imaginace, kde nemusí existovat zoologické zahrady a národní parky k tomu, aby příroda, zvířata, aby víc než mimolidský svět nebyl vyhlazený co grunt a jediná bytost, která zbyde, je člověk, ale ještě to je reakce na to, co to byla otázka na Ľuboše, jestli společenské vědy jsou, je to učení, které může změnit to paradigma třeba na rozdíl od těch biologických. Mně připadá zvláštní vlastně nemyslet kor v kontextu filmového festivalu na roli umění, kdy vlastně umění už dneska, výtvarné umění třeba ukazuje, že ten obrat už něčím nastal. Já jsem nedávno si povídala s jedním českým kunsthistorikem a kritikem a ten říkal, teď je v galeriích móda, klacíky už nejsou v módě. Všude teď jsme viděli v galeriích klacíky, tak klacíky už nejsou v módě, teď jsou v módě pohádky a mytologie. A v těch galeriích to vidíte všude. Za chvíli to uvidíte ve filmu. Film je vždycky trochu zaostalejší proti tomu výtvarnému umění a snad se to prostě začne pomalu propisovat naprosto do všech věd, humanitních, biologických, kdy vlastně třeba nějaký nedávno jiný panel biologové už třeba uznávají, že vivisekce na velkých primátech jsou špatně, když zmíníme něco jiného, než co dělá Honza. A pomalu se to vlastně jako proměňuje, no. Imaginace. Tak díky. Já se obávám, že už jsme to trochu pretiali, za to se ospravedlňujem. Děkujem teda všetkým panelistům ještě raz. Mojou úlohou na konci je ještě jako vypíchnout tři nejdůležitější myšlenky z debaty. Musím se přiznat, že teda jsem úplně bezradný. Nicméně zámerom nebylo vlastně dospět k nějakému záveru, alebo vlastně na něčem se zhodnout, ale právě jako ukázat tu nějakou jako vlastně pestrost, jak nad týmito otázkami můžeme uvažovat. A to doufám, že se nám jako podarilo. A viděli jsme vlastně celou plejádu vlastně toho, jak se dá, jak můžeme přistupovat k tomu světu. Od toho velmi násilného, bejknouho přístupu vlastně cez nějaký, jako Jan povedal, nějaký jako observační přístup spíš, takový, povedal bych jako mekší, že už nás dostává k té téme vlastně z té předcházející přednášky, k tomu počúvání, k tomu jako vlastně, a tu padaly teraz jako limity, je, jakože limitovat se, takže například jako stížit se, aby jsme něco počuli. A napokon vlastně jakoby tu bylo neustále zdůrazňované, mám pocit, že se to furt vracalo, takže to bych na to poukázal, ty vzťahy a ta prepojenosť. A to je zase něco, co nás spojuje i s tou předcházející přednáškou, že vlastně my prostě nejsme nějak oddělení, žádný jiný druh není nějak oddělený, ale vlastně jako všecko je to previazané v nějakých jako v zložitých sieťach jako vzájomných vzťahov a vlastně v tom je ta ekologie dobrá, že jo, ako ste zmieňoval, že vlastně to je ta veda o tých vzťahoch. Takže a vlastně, ať už je to ekologie, alebo je to animismus, tak vlastně vždycky je to o tých vzťahoch. Tak povedzme, že by som skončil možno týmto, kde začali sme u vzťahov, skončili sme u vzťahov. Možná docela dobré. Tak teda ďakujem ešte raz všetkým panelistom. Ďakujem vám, že ste to vydržali a za vašu pozornosť a výborné otázky a pripomienky. A ešte vás pozvem na ďalší program. Ďalej bude prednáška Davida Ebrema, si nechajte uísť. A s ním bude ešte zajtra ráno prechádzka. A po Davidovi Ebremovi je v rámci inspiračného fóra ešte jedno predstavenie divadla s názvom 5 kníh. Tak jo. Pekný zbytok večera.